Oh, daddy! Přátelé, krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa, u nás máme sobotu. Adámek taky zdraví, ten je tam. Srovna si hraje s čím jiným než s legem. Paul umývá kastrol, jediný kastrol, který umývá, protože já jsem uměla zbytek nádobí. Ale my jdeme na inspekci pokoje, tady je slunce, slunce duší i na těle. Protože včera Paul vymalovával teda Adámku v pokoj celý. My jsme ho den předtím napenetrovali celý a já mám jít zkontrolovat, jestli si jako myslím, že to bude stačit, anebo jestli chci, aby Paul ještě dal další nátěr barvy, a já si myslím, že to bude úplně stačit. To je taková nádhera, ten pokoj najednou je prosvětlený. Když tady stojím, tak nejsem červená, protože jak tady byl mix té zelené a modré barvy, tak jak když jsem mluvila na kameru, tak jsem viděla, že jsem taková jako narůžovila. Dívejte se na to, já myslím, že je to perfektní. Pamatujete, tady byl ten šílený strom a není po něm ani památky. No určitě to nebude muset znovu dělat. Tady mezi radiátory to bylo úplně špinavé, to fakt bylo šedé. A teď je to krásně bílé. Teďka je ten pokojík prosvětlený a jediné, co budeme teda muset udělat, tak je posunout, no všechno samozřejmě sundat, ale posunout postel. A tu skříň bychom rádi přesunuli. Já musím říct, že jsem nadšená, protože ten pokoj je prosvětlený, je teďka takový jako fakt čistý a no super. Yeah, look, it looks great. No, I don't think so. Pojď se podívat, jak to tam máš krásně bíle. Co na to říkáš? Dobré. Ten strom, který byl tam v rohu, tak už tam není. Dobré ráno, děti. Ano, dobré ráno. Adámek si chce zahrát tady na dečku. Jak se to jmenuje? Medlek a myška, jak spolu vaří, jo. Jo. On jim rád chystá, že? Jídlo. Tady to je, že? Medvědí kuchařka? Jo, medvědí kuchařka. Tak jo. Tady a pak to maknou. Mhm. Ukážeš to dětem? Mm-hmm. Ale ukážu, jak budu vařit. Jo, tak jo. Už to dlouho nehrál, že? Co dneska jim dobrého uvaříš? Moc dobré. Jo. Co jsi vlastně dělal, jsou v cibuli? Cibuli si krájel, pak se sekal. Takových dobrot pohromadě. Mm. Čokoláda, myslíš, že to bude chutnat? No vidíš? Čokoláda. Ale myslíš, že jim to bude chutnat s tou cibulí? Chleba. Mm-hmm. Ne, určitě jí dám. Pol, ten tam ještě kolem vlastně okenního rámu, tam nahoře z vrchu, to tam ještě přemalovává a pak jdeme uklízet ten pokoj. A my dneska jdeme s Adámkem a s taťkou. Jo, a děti zítra koupíme Lego. No, zítra koupí Lego, taťka tomu slíbil, ale dneska jdeme na štístka a poupěnku. Že jo? Tady jo. K nám přijedou, ale napřed vám ještě ukážu ložnici, ta už je totiž taky hotová. A tak toto dopadlo, já myslím, že úplně super, vůbec byste neřekli, že tam byla taková ta světlá lila barva. A tady je to místo, kde se barva sloupla, tak to taky nejde vidět jenom tak lehce. Takže taťka odvedl skvělou práci. Potom nám tady určitě pověsím nějaké obrázky nebo fotky, jsou tady háčky. A tady je strašně moc místa a prostoru, když se podíváte ještě i mezi tou postelí a stěnou, že tady asi něco vymyslím. Taťka za zady ještě právě dodělává kolem toho pilíře, nebo co to je, u okna. Já už prý můžu oddělat tady tu pásku. Wow.
Tak páska je sundaná z celého pokoje. Jediné, co teda trošku dělala problémy, tak to bylo tam, že strhávala i, já nevím, tu malbu z tady toho okraje. Ale to se nedá nic dělat. Tam to dělalo víc než tady. Já teďka tady půjdu ještě vytřít. Umývala Adamovi postel. Ale musíme umýt tady ještě ty skříně, zase tady byly nálepky, takže to se všechno musí pořádně umýt. Takže jsme tady teďka poumývali tady tu skříň, která ač se nezdála, tak byla fakt jako špinavá tady zvenku. Teď jsme to poumývali. Já jsem to dodělala tady a podělala tam tu skříň celou, takže si myslím, že teď už to bude. Tak jsme si teď udělali malou přestávku na kafe a na preclík. Zase jsem koupila preclíky. A budeme přesouvat nábytek, doufám, že to zvládneme. Ta skříň, tady ta, jak jsem vám říkala, půjde do rohu, kde byl... Už mě tady pronásleduje zase. Půjde do rohu, kde byl ten šílený strom nakreslený na zdi. Takže uvidíme, jestli to bude vlastně rozdělávat tu skříň nebo ne. Are you following me again? So actually, Paul, I didn't. What noise you're saying? No, I didn't ask you how do you like this place. Yes, I like it. Well, we did ask you, but you forgot to put it in the vlog. So I didn't because it was that's too. That's the missing 6 minutes on the vlog. I'm asking. Ano, tak to se omlouvám. Prostě ten den mi zrovna blbl počítač večer. Já jsem to začala upravovat asi v 11 večer. Skončila jsem po jedné hodině a už jsem ho nekontrolovala. No a měla jsem well, you know. Tak. Všem, kteří se dívali těch 6 minut tmy, tak they had the moment of relaxation, you know, for 6 minutes in darkness. Meditation. yeah, look, I think it's perfect for where we are now, as regards. It's a really big room for Adam, so I really want him to use this room and to sleep in this room, and you know, for him to see this room as being his. Yeah. And it's a really big room, like, you know. And then you have your space as well. There's tons of storage space. It's a nice quiet block, lovely street. You see the beautiful trees there. Yeah. It's a good location. And look, it's perfect. You know, I think the main thing is for you, you have your own space as well. Yeah. Like, you know, so I think that's really important. And I'm excited for him. He can bring his friends into his room and they can play here. Yeah. Yeah. Now it's like the same size as the one in Germany, you know? I think so as well. Yeah. It is big. Yeah. Well, not the balcony, you know, because in Germany there was the terrace, like. Yeah, ground important to say that we have the garden. Yeah, that's true, which we didn't have in Germany. Yeah, so it's even better, yeah. I think. Look, I noticed, did you see? There is, I think, those stickers you want to put on his bed, the moon and stars. I just noticed now. Oh yeah. Někdo byl tak líný, že ani nesundal tady to a přemaloval je. I want to put you can take your stickers. So you have something in your hand. My weapon. No, it is nice. You done a good job, Daddy. Even though I told you already, it needs to be documented. Last time somebody also said that it was first time they saw us giving each other pusu in a video. Stop. Yeah. No, like, it wasn't. No, it wasn't. You have to go through 400 videos and see it at least once. But in fairness, he doesn't show that side of us anyways. Yeah, it's our privacy, so time to time to give pussy is okay, but not like in every video. No, that's not us. Okay, do we put this afterwards? Yeah, so I want this. I'd like to move the big stuff first, and then we can move the small stuff. Yeah. This is like. Oh, this is like. Yeah. It's kind of stiff. We won't be able to fit in the whole blanket. I think it might be easier just getting bits of old cloth or something like that, you know? Okay.
And then when we get her closer, we'll just take the motion over. Okay, one sec. Ready? Mm-hmm. So I'll push it in here. Yeah. Yeah, first, the longest one is fast. Oh, wait. Oh, no, there's lights. Trošku se nám tam světlo, ale jinak to jde dobře, jak jsme tam dali ty hadry. Oh my god. The other two? Yeah. Jak jsme tam dali ty hadry, tak se to fakt pod nich tak hezky jako posunulo a bude to tady vedle postele, což je super. A je to teda rozhodně lepší, protože teď se mu tady udělal prostor a má tady daleko víc místa na hraní. Dívej. Tolik místa. Tady je ta skříň teď. Nahoru, matraci tam dáme nahoru, jo, dáme. Teďka ti tam dá šuplík. No teda, Adi. Au, Dani! Tady, teď jsme na balkoně sami. Tam nejsou. Ještě tam nejsou, oni tam budou, Adámku. Adámek neumí pochopit, že tam teprve přijdou. No teda. Těšíš se? Jo.
jsou sem v knížku. Jo. Sláva na starý letu, výletu, výletu. Zobejnáte na mě, pojďte se mnou. 3, 2, 1, teď. Dívej, z ní je ta princezna. Vypadáš úplně jako mě. Jako cukr sníhu. Je zlátek. Ale ale přijde mi hodná. No, ale teď je zlátek. Dobrý, ale jsem na něj byla pěkně hnusná, vyhodila jsem ho, co? Doufám, že ne. Zpátky doma, Štísko a Poupinka byly super, užili jsme si to všichni moc. A my jsme teď zjistili, jak jsme rozsvítili u Adama v pokojičku, že normálně to světlo je v pohodě, že ho asi nakonec změnit nebudeme, protože podívejte na to. Jak se oddělala skříň, tak opravdu jako to úplně stačí. Tady je dostatečně, to světlo je super, takže asi ušetříme peníze a vůbec nebudeme kupovat nové světlo, protože Adam tady má více než je třeba. Co koupíme, tak koupíme tady asi nějakou lampičku a tak. No a zítra se vydáme do IKEA, takže to s náma pojedete. No a já si jdu dělat čaj a zítra tomorrow. It's a... Zítra tomorrow. IKEA. Somebody's tired. I'm wrecked. Well, I had my... What did I actually eat? Jo, panenku jsem měla steak. Paul měl burger a dámek mezi náma. Well, Adam burger, yeah. Yeah, Adam ate your burger, like, and my chips. I mean meat. And my chips. And your chips, yeah. I'm wrecked. A potom jsem si dala ještě palačinku a kafe a teď si jdu dělat čaj a něco na pití. No, a my se s váma rozloučíme, doufám, že jste si užili dnešní vlog. Adámek, jak vidíte, zaujal pozici. Návod, jo, já ti najdu ten Lego návod, prosím tě, a já si jdu napít. Mějte se hezky. Pokud byste nás chtěli sledovat jindy, můžete na Instagramu nebo na Facebooku. Odkazy jsou jak dole pod videem, tak v informacích tohoto kanálu. Na Vánoce já uvám, kolik je balíčku. Jo, kolik je balíčku. Tak jo, mějte se hezky. Čau, čau.